25. srpen 2018 byl pro svitávecký sport historickým milníkem. Byl slavnostně zahájen provoz nové sportovní haly. Pásku společně přestřihli starosta městy se Svitávka pan Jaroslav Zoubek, místostarostka paní Miroslava Holasová, jednatel stavební firmy PS Brno inženýr Michal Matyáš a projektant firmy AV Atelier Boskovice inženýr Vít Přivil. Tak pojďme na to teď. Já vás všechny, ať Svitávec čtí, což jste tady, tak je tady i hodně hostů. Rád pozdravím za mě a za celé vedení městy se Svitávka. Starosta pan Jaroslav Zoubek dále poděkoval členům rady a zastupitelům, kteří se zasloužili o výstavbu sportovní haly. A já se teď vrátím ještě na začátek, proč vůbec jsme tuto halu stavěli. Co jste ze Svitávky, tak si všichni dobře pamatujete starou tělocvičnu, která stála tady za základní školou, která byla postavena v 80. letech. Bohužel časem a možná i takovou nedobrou údržbou se nám dostala do stavu přímo havarijního a co víc, ještě se zjistilo v závěru, že byla obložena nebezpečným azbestem, takže nám hrozilo zavření této tělocvičny a my jako vedení městy se jsme byli postaveni před otázku, co dál, jak tuhle věc vyřešit. Původně jsme doopravdy plánovali rekonstrukci, ale po jednání s odborníky a vůbec lidi, kteří se rozumí stavbám, nám dávali jejich názory, tak se rozhodlo zastupitelstvo starou tělocvičnu zbourat a postavit novou. Opět jsme narazili na věc, jestli postavíme menší tělocvičnu anebo halu už tohohle rozměru. Po všech možných návštěvách, jak už jsem vzpomínal, podobných hal, po zkušenostech všude jinde jsme se rozhodli pro tuhle větší variantu a jsem si 100% jistý, že jsme udělali dobře, protože tohle hala o rozměrech už těch nadčasových trošku, nebo dnešní, kdy se tady opravdu dají konat veškeré dneska populární sálové sporty. Ona i ten rozdíl v ceně pak už nebyl moc velký, protože všechno okolo bychom museli stejně postavit. Při projektu jsme se také snažili o to, aby i ten provoz byl co nejekonomičtější. Proto v naší hale neuvidíte okna nebo nějaké architektonické věci, ale spíš máme tady moderní techniku, co se týká osvětlení, vytápění. Takže určitě i provozně dneska už si dokážeme říct, že když pojede v plném provozu, tak rozdíl mezi starou tělocvičnou a novou halou není vůbec velký a dostaneme tady mnohem víc lidí a mnohem víc sportu. Takže pojďme přivítat první zúčastněný tým téhle sportovní exibice. Slavnostním dnem provází sportovní moderátor České televize Ondřej Tomek. No a teď už přivítejme Mercedes tým, výběr Petra Švancary. Já všechny zdravím za Mercedes tým, děkujeme, že jste přišli v takovým věkovým rozmezí a v takovým počtu, je to tady nádherná hala. Petr Švancara! Josef, to je hala, co? Skutečná, výborná, krásná, nádherná, neuvěřitelně udělaná. Tak, a teď už se opravdu konečně začne sportovat. První mililitry potu. Pane starosto, s paní místostarostkou, slavnostní výkop, pojďte, ať teda, když už zahajujeme provoz, ať to má, to nevadí, v podpatkách. Protože fota jsou věčná, pak by nás to mohlo mrzet. Kde máme fotografa? Jo, výborně. To je rohora. 1-1. A Vašek Svoboda znovu přivádí mercedeským do vedení. Je to nakonec gól! Svitávka znovu na kontakt. 3-4. Tak a Svitávka už
má v tuto chvíli jednoznačně početní převahu. Dokonce je tam i víc balónů a všechny, když naskládáte do branky, stačí 3 založit do branky a bude to plichta. Závěrečných 20 vteřin. A vidíte, že skóre už se nám proměnilo, Svitávka to tam otočila 5 góly, vede 9-6 do chvíli už. A tímhle stavem, dámy a pánové, končí první sportovní zápolení v téhle hale. No a samozřejmě Petr Mercedes Švancara, jeho výběr, Peťo. Tak co ten povrch, co hala, co světlo, jak se ti to líbilo? První dojmy ze sportovního zápasu v téhle hale. Děkujeme moc za krásný zážitek, byli jste skvělí. Vám děkuju, že jste zařídili tu halu, protože takovýhle sportoviště ať rostou úplně všude. A samozřejmě jsme rádi, že jsme měli tu čest při otevření vám tady pomoct. Děkujeme moc, byli jste fantastiční, fantastiční. Děkujeme, díky. Hvězdní fotbalisti odešli, ti nejmenší, kteří mají ještě všechno před sebou, také opouštějí scénu, která teď bude, dámy a pánové, patřit neúspěšné krasojezdkyni Nicole Fribourtové. Nicole Fribourtová! A jako první se nám představí teď juniorská skupina Mami Kunštát s choreografií All Street. Nastoupí taneční skupina Mami. Choreografie s názvem Šup do plavek. Dneska přijede nová klouzačka k bazénu. Sami, až se budete procházet prostorami haly, uvidíte, že to není jenom tato plocha, která jde rozdělit na 3 menší hřiště, že zde máme menší sál pro menší sporty, že zde máme krásnou, řekl bych, profesionální posilovnu, že zde máme sportbar, 9 šatén. Každý tenhle prostor má svoje vlastní šatny, má své vlastní zázemí, takže si sportovci při různých sportech nebudou zavazet, budou mít svůj komfort a určitě se budou cítit tak, jak to chtějí. Dámy a pánové, a teď už tedy slubované vystoupení dětí ze základní školy Svitávka, která sousedí s touto novou halou, a jejich vystoupení s názvem Píseň o Africe. Protože Svitávka, jak už bylo řečeno několikrát, se proslavila zvláště v disciplíně sálové cyklistiky kolové, tak nemůže samozřejmě na slavnostním otevření a zahájení provozu téhle haly chybět ani tenhle sport, toto odvětví, ukázka kolové, modelový zápas, ale jinak nebude to na to klasické mantinely ohraničené hřiště, které v tuto chvíli vystavovat nebudeme, ale ty balóny se zkrátka podají. Představí se nám tady 3 dvojice v mládežnických kategoriích. Tou první je Musil Konečný. Tohle je dvojice nejmladší z těch 3 párů, které dnes uvidíme. Druhou dvojici tvoří Hrdlička Staněk. Dvojice, která se mimochodem představí na mistrovství Evropy do 23 let ve Zlíně 22. září, a třetí dvojici tvoří dnes Hrdlička Richter. Dámy a pánové, a tohle je poslední gól představení 3 párů v kolové. Díky moc. Na
nastoupí taneční skupina Bami. Já mám takové dvě věci, které bych vám chtěla dneska říct. A to, že tato sportovní hala, tato stavba, je přihlášená do soutěže Komunální projekt roku 2018. A já jen na závěr bych chtěla říct, že cílem tohoto projektu bylo přivést naše děti ke sportu. A když vidím naše sportovce, jak vy je za chvilku uvidíte, já už na ně vidím tady, naše malé sportovce, tak doufáme, že se to nám podařilo. Děkuju. Tak teď další sport, který je na stále vyšším vzestupu, a tím je florbal, který samozřejmě se hraje tady ve škole, a my tedy poprosíme samotné aktéry, kteří si tady dají florbálek, aby si postavili hřiště, protože v tomhle případě už využijeme připravené, zakoupené nové mantinely. Dámy a pánové, čeká nás modelové utkání na 2x5 minut. Florbal se soustředí v Boskovicích, FBO Orel Boskovice, a tenhle tým budou zastupovat dnes elevové ročníků 2008 a 2009, kteří budou letos hrát Jihomoravskou ligu elevů a Orelskou florbalovou ligu. Viděli jsme průřez sportu, viděli jsme také některá kulturní vystoupení dětí ze základní školy, taneční skupiny, viděli jsme kolovou, viděli jsme krasojízdu, a tímhle florbalovým přátelským mačem mezi boskovickými mládežníky končí dnešní oficiální program v rámci zahájení provozu Svitávecké haly. Dámy a pánové, následující program, ta oficiální část dnešního slavnostního zahájení, sice končí, ale teď je prostor pro vás, abyste si dopodrobna prohlídli zázemí této haly. Máte to tady opravdu nádherné, ať slouží hala a ať tady vychováte spoustu mladých sportovců. Mějte se krásně a zase někdy nashledanou.